Dobrý den, slečno. Už se to, na co tady čekáte takhle? Vás pozoruju od spoda. Čekám tady na kamarádku. Jo. Kam jdete? Pracovat. Pracovat? Do báru, no. Čekám tady na ní, dali jsme si tady sraz. Jaj. Co to, že jdete pracovat takhle do baru odpoledne, je hezky. To jo, ale tak jdu se tam povtat po práci, tak na zaučenou. Jo, takhle. Jdu se povtat a čekám právě na kamarádku. No těbu. A to potřebujete tolik peníze. Tak kdo nepotřebuje peníze? Ne, tak já se nám ptám, jestli vás jako nebudu zdržovat. Ne, tak zatím mě nezdržujete. Ne? Ne. Tak to je fajn, protože když jsem si říkal, tady ještě akorát znám jednu takovou super restauraci. Co si nějaký drink? Ne, když za chvilku mě přijde kamarádka, já se nemůžu zdržovat. Já musím do práce. Jsem si právě říkal, že vás pozvu, když jsem se na vás tak podíval. Ne, jo. Ne. Děkuju, jste moc hodnej. A v kolik má přijít kamarádka? Za chvíli, já nevím, 10-15 minut říkala, že za chvilku tady bude. Až tak? Že měla nějaký zpoždění, říkala, tak se omlouvala. Je takhle. A to máte jako brigádu nebo jako plnou práci? No, chtěla bych to na full time. Na full time? Píha. No. No já, že bych pro vás měl takovou jednu nabídku. Prosím. No. Jakou nabídku? Velkou. Aha, to se mně moc nestává, že by za mnou chodili cizí muži a dávali mi nabídky. No, podívejte se, já tady do bydlím kousek, mám hotelový pokoj. A jak to na vás koukám, tak neberte to špatně, ale můžete si vydělat za krátkou dobu hodně peněz, hodně peněz. Já nevím, co to obnáší, jako když mě řeknete hotelový pokoj. Já nevím, třeba tak když vám ukážu 100 euro. Chtěla byste? 100 euro. Třeba. Za 10 vteřin. Za 10 vteřin. Za 10 vteřin. Za 10 vteřin. Co bych za těch 10 vteřin musela udělat? Ukázat mi prsa. Vy chcete vidět moje prsa za 100 euro? Jo. Na 10 vteřin. Jste blázen. Já vím. 100 euro bych viděl. Ale tady to nejde, tady jsou lidi, chodí tady všude. Tamhle? Kde je tamhle? Tamhle přímo. Jo. Tak jo. Co? Jo? Tak prosím. Na 10 vteřin. Tady. Tak jo. Tak ukažte. Tak děkuju, to 100 euro. A co takhle, kdybych vám dal další 200? Zase za prsa. Ne. Co chcete? Vidět. Tady. Tady. Já nevím. Za 200 euro. Už byste měla 300 a to neuběhla ani minuta. Když ona se na chvilku vrátí kamarádka, co když mě uvidí tady. Ale. Tak dobře. Tak prosím. A fakt musíte počkat na kamarádku. Musím, no. Co se takhle projít, takhle? Čau. Pokecat trošku. Jo, ale má na mě čekat tam? Ale tak my se tam vrátíme, že jo? To je jenom takhle. Dobře. Co kdyby jsem vám dal ještě 400? Ještě další 400 euro mě chcete dát. No jasně. A za co? No, že bychom si šli pokecat na hotelový pokoj ke mně. Chcete si se mnou pokecat? Já bych chtěl vidět ještě víc a něco víc.
Když já nemůžu, když ta kamarádka tady na mě za chvilku počká a já musím do té práce, do toho baru. Dalších 400 eur. Jako zálohu bych vám dám takhle 200 další a 200, když tam přijde. Byste měla 700 euro. Já nevím, ale co řeknu Na té půl kamarádce, hodinky. když mě tady Že nenajde. přijdete za chvilinku ještě. Za 700 eurama? Za půl hodiny? Si myslím, že nemusíte do práce, ne? Pak. Já nevím. Tak jo. Jo? Ale musí to být rychle. To bude abych rychle. se mohla zase sem zpátky vrátit a To kamarádka bude na mě rychle. čekala. Tak jo. Záloha 200. Dobře. Tak fajn, jde. Tak nemeďte. Stále rovně. Tady těch zbylých 200. Díky. A nemáte čas, co? Nemám, no, pospíchám. Prosím. Ty jo, máš to tady jsme, no. pěkný. Tak jo, Jsme, no. tak pojď ke mně. Tak jo. Tak jo.